Byl to ostrý hoch. Holil se ostrou břitvou. Měl ostrý pohled, ostrý puky na kalhotech. Miloval hlasatelku Milenu Ostřákovou. Ona jeho ne, řekla o něm, že je tupej. Od té doby se o ní vyjadřoval velmi ostře. Ráno v barvě postřižím. Ten film každý zná. Když ženská voní pivem a taky trochu tlačenkou a cibulí, jo, to mám rád. Ta pro každou blbost hned nebulí, zadeček vyšpulí a jak přes něj sekneš, jen zavrní. A když na pánvičce smaží si řízek přírodní, co jen tak bez chleba ho sní a přivonět bych si k ní chtěl, pak vzít pero, papír a začít pábení. Tohle to jako je dobrá pro básníky, jo, to jsem říkal i pro nás. Tahle ta země je země revivalu, tady existují kabát revival kabátu, revival a podobně, jo, takže revival, vole. Proč něco vymýšlet a neúspěch riskovat? Proč nechat se od kritiků peskovat? Proč mám dávat jméno v šanc? Vždyť máme tu krásné řešení. Co davy vždycky ocení, tak k čertu s tvůrčím duchem, já všem můzám navzdory. Opíšu Ferdu Mravence a úspěch sklidím, co revival Ondry Sekory. Štamgast. Pokaždý, když do hostince vejdu, mám pokřičet, nechci guláš, nechci pivo, chci jen tebe, co stojíš za pípou, krásná líbo. Chci tě v šenku, chci tě venku, chci tě tady, chci v náručí tě odnést do zahrady. Úplně vidím krásnou budoucnost naší, však nesmělý jsem, to vždy jen špitnu jedno malý.